Zdravím všechny u pokračování videa. Na perničky těsto se nám hezky uleželo 3 dny, takže už můžeme pokračovat. Necháme to chviličku si roztát, aby to nebylo moc zmrzlý, aby se s tím dalo pracovat. Uplácneme si jakouhle placku, vyválíme ještě větší placku, takovou přiměřenou, aby to nebylo ani tlustý, ani moc papírový. Takhle průběžně budeme obracet a moučit, aby se nám to nepřilepilo ani na váleček. Tak. Nevím, jestli je to dostatečně vidět, takhle bych to asi nechala. Takhle je to přiměřeně, ani tenký, ani tlustý, akorát. Teď budeme šetřit těstem. Dáme tam vykrajovátka. Různý tvary, co se komu líbí. A tam dám rovnou všechno. Teď máme víc druhů, že jo, Elí? Že pak to i líb baví, že když se kreslí po každý něco jiného, ne furt jedna stejná věc. Potom pak budeme ještě malovat, to si potom ještě řekneme. Jak se dělá taky poleva, aby se nedrobila, aby nebyla ani tuhá, ani tekutá, aby to vydrželo, nedrobilo se to. To si pak všechno ještě povíme. Takhle si tam dáme různý ty tvary, úsporně. Teď s tím vždycky takhle zahejbeme, takhle to pěkně odstraníme, to přebyteční těsto opatrně sundáme a dáme na plech postupně. No a než to celý takhle vykrájím, taky si nesmíme zapomenout přehřát troubu, aby jsme to nedávali do studení. Takže si zapneme troubu. Pojď se, Meliško. Dám to, aby to peklo i nahoře, i dole. Nahoře, i dole. A aby tam bylo takových 180 stupňů. Prostě jako klasický pečení. Tak pojď zase se, Meli. Já to dokrájím. Ptáček má nějakou bolavou nohu. Viď?
tyhle zvoneček, tenhle ten malinký, to taky můžem, že jo? To bude ochutnávkovej perníček, že jo? Mhm. Mhm. Kdo pak bude ochutnávat? Já. Pak bude tam teda v té míse najdu. To najdeš určitě. Na plechu to vždycky najdeš. Pak samozřejmě to těsto, když jsme nám takhle si rozdrobili, tak si ho pak zase zpracujeme znova a použijeme ho znova. Uděláme znova placku, znova vykrájíme. Až tehdy, když už bude opravdu jenom malá kulička, taková už hodně moučená, tak to už pak vyhodíme, protože když už to je pak moc moučený, tak už ty perničky jsou takový tvrdý a už to není dobrý. Takhle když je to čerstvý, tak je to nejlepší. Dají se hnedka jíst, nejsou tak tvrdý, aby se nedal jíst hned, aby člověk na to čekal měsíc, než to změkne, tak to ne, tyhle ty perničky jsou měkký téměř hned. Samozřejmě, když jsou uleželý, je to vždycky lepší, aspoň těch 14 dní, 3 týdny dělat před Vánocem a určitě není na škodu. Teď ty perničky hezky vajíčkem takhle, jedno vajíčko se takhle rozmixujem, takhle to pěkně polesknem, aby se nám to hezky lesklo. Tě vám pak ukážu, až se to upeče všechno. Takovej trik, aby ty perničky opravdu byly hezky lesklý, protože oni, i když si je teďka pomažu, tak oni sice budou lesklý, ale ne toliko. Ale když si je potom ještě pomažem jednou, až to vytáhneme z trouby, čerstvý, vařící, tak pak se budou lesknout. Když se to potře hnedka, aby to vajíčko se hned jako zalesklo na tom, aby se to samozřejmě upeklo, aby nebylo na tom úplně syrový. Tak potom samozřejmě i ty perničky jsou mnohem víc lesklý a mnohem krásnější a pak všichni závidí, jaký jsou krásný perničky, jak to, že oni to mají takový matný a proč to nemají taky takový lesklý. Takže to se přesně dělá takhle. Nejdřív se to potře jednou, než se to strčí do trouby a pak se to potře po druhý, když se to z té trouby zase vyndá. Uvidíte, jak budou hezky lesklý pak ty perničky. Tak to je jen takovej trik. Určitě to někdo bude znát, jako není to žádná novinka tohleto, ale takovej typ, kdo to třeba neví a potírá to třeba jenom jednou nebo vůbec, tak je lepší, když se to takhle jakoby naglazuruje dvakrát tím vejíčkem. Tak Eliško, můžeš to na chviličku vypnout, tak zbytečně nenatáčíme, jak se malujou perníky, to už všichni viděli. A pak si to zase zapneme, až to dáme do trouby, jak se to hezky peče. Je. Tak, můžeš to vypnout. Samozřejmě zapojte i děti. Děti taky potřebují malovat. Že jo, Elí? Jo. Hlavně pro děti to je. Takže kdo máte děti, zapojte děti do malování. I do vykrajování samozřejmě. Elí, tobě to krásně jde. Baví tě to? Jo. Bavím, samozřejmě. Takže perničky máme krásně potřený, lesklý. Takže je dáme do trouby. Trouba se nám hezky zatím prohřála. Tak to tam dáme takhle. Střed. A budeme čekat. Takhle na perničky hezky koukat, jak to tam vypadá vevnitř. Za chvíli to vytáhneme, až to bude nakynutý. Tak, perničky tam byly v troubě zhruba 7 minut. Teď už to je akorát, takže to budeme vytáhnout. Vem si to na chvíli. Takhle je to akorát ani světlý, ani tmavý, nepřipálený, perfektní. Teď si vezmu rychle to vejce a teď to musí být fofrovka. Takže jenom tenkou vrstvičkou, to hezky
pomastíme s tím, povajíčkujeme. Děláme si jakovej druhej lak na to. To skoro je. Ještě poslední dva. Ještě andělíka. Mňámňu. Obarvíme a je to. Je to vidět, jak je to lesklý, hezky? No, tak je to lesklejší, že? Tak, Eliško, je to na tobě. Tady máš ochutnávku, ochutnej to. Je to dobrý? Mhm. Výborný. Výborný. Výborný perník. Ještě můžeš ochutnat třeba letadlo. Je to měkký? Mm-hmm. Jo. Tyhle ty perníčky jsou právě dobrý v tom, že moc nestvrdnou, takže jsou rychle měkký, takže nemusíte je moc dlouho uležovat a jsou právě v tomhletom úplně bezvadný. A jsou strašně dobrý a dětem to hrozně chutná. Ještě tak o víkendu, pakliže na to bude čas, tak tím to uložíme do krabice, do chladu někam, aby to bylo v chladu, v temnu, v krabici, někde nejlépe trošku ve vlhku, ani v suchu, ani úplně v mokru, ale tak nějak trošku ve vlhku, někde v kumbále, nebo někde, kde máte místo v chodbě, třeba nějaký studenější nebo tak. Uložíte do krabice, necháte uležet, až bude čas, tak se to nabarví a je to hotovo, už se to může všechno sníst. Kdo nechce si barvit, no tak to barvit nebude a bude to jíst normálně. Takže moc děkuju za shlídnutí, příště se zase budeme těšit, ukážeme si pak, jak se dělá ta poleva, jak se to maluje, takže Eliška se zase zapojí a bude malovat s náma taky. Takže u příštího videa naschledanou, nebo naviděnou, tak? Naviděnou.